Milane, v sobotu jede Slavia do Příbrami, tobě se v podzimním domácím duelu, kdy Slavia v Edenu hostila Příbram, podařilo vstřelit branku. Věříš, že svůj gólový účet zopakuješ? Tak doufám, že jo, protože už dlouho jsem se netrefil a furt mi to předazuje Honza Ošahlík, že už mě dohonil, takže musím mu to zase vrátit, abych byl zase já před ním a mohl zase já být v lepší pozici. Nicméně 4 branky, to je na obránce docela slušná bilance. Tak je potřeba si říct, že já jsem z toho 2 nebo 3 góly dal po standardních situacích, takže ten gól tam může dát každý, kdo na tu standardku jde, takže měl jsem štěstí, teď jsem to další dobu nedal, tak doufám, že se mi to zase podaří teď. No. Slavia opět nastoupí bez Martina Dobrotky v obraně, nemůže hrát kvůli kartám i Milan Bortel, takže to složení té obrany bude vypadat úplně jinak. Vidíš to jako problém, anebo tobě jako krajnímu obránci na tom nezáleží? Tak já si myslím, že tady je dost kluků, který můžou jak Martina, tak Milana nahradit, takže já v tom žádný problém nevidím. Já doufám, že to tam půjdeme uvolněný a že budeme dělat všechno pro to, aby jsme získali 3 body a vyhráli. Honzo, pro tebe určitě specifický zápas, protože v Příbrami si s fotbalem začínal, fotbalově si tam vyrostl, strávil si tam řadu let v mládežnických kategoriích, tak jak se na ten zápas těšíš? Tak na zápas se těším už asi jako na normální zápas. Jestli jsem s Příbrami 6 let, takže nějakých těch zápasů už jsem tam odehrál jako hostující hráč, takže už to nějak nevnímám, ale pak to přijde asi před zápasem, že přeci jenom je to Příbram a bydlí tam vlastně moje rodina, tak je to takový specifický pro mě. Ve středu se ti udála šťastná událost v soukromém životě, narodil se tobě a tvé partnerce syn Jonas. Přál by si s podobnou oslavu, jako třeba se to povedlo Karolovi Kyselovi, který v podstatě den po narození potomka oslavil to jeho narození gólem? Tak určitě bych si to přál, kdyby to vyšlo úplně stejně jako Karolovi, protože asi oslavit syna v zápase musí být krásný pocit a chtěl bych to zažít taky. Jenom předestírám, jak se na tom ohledně žlutých karet? Já myslím, že jich mám 5, takže jsem v klidu. Takže to si můžu dovolit. Příbram v podstatě vyměnila trenéra. Myslíš si, že na Slávii budou namotivovaný, že by to tam bude těžký právě zápas, protože Příbram nemá nic jistého zatím, co se týká nějaké té záchranářské pozice? Myslím, že namotivovaný budou určitě, protože ať jsme 8. nebo jsme 2., tak furt jsme Slávie a když někam přijedeme, tak ty kluci se na to vyhecujou ještě víc a tím spíš, že i třeba trenér Strakat působil tady, takže se je bude snažit nějak namotivovat, ale uvidíme, jak to tam bude vypadat a doufám, že vyhrajeme. Říká se, že do třetice všeho dobrého. Ty jsi skóroval na venkovním zápase v Teplicích, skóroval jsi na venkovním zápase i na Spartě, tak bylo by hezké tu řadu prodloužit na další vstřelený gól na venkovním hřišti. Určitě bych byl rád, kdybych ten gól vstřelil a nějakou takovouhle šňůru prodloužil, ale góly bych chtěl střílet i doma, nejenom venku.